děkuji učivě, dámy a pánové. Děkuji učivě. Dobrý večer. Nevím, jak vy, já od rána sleduju ty zprávy, jak NASA šťouchla do nějaký té planety, říkají tomu DART. Nebo co je to obdivuhodný z vědeckého hlediska, ona je to taková těžká lednice a oni s tím šťouchli do té planety, že prej, aby vychýlili trošku trajektory, jak říkáme my vědci, pro vás lajky dráhu, jako jo. Že ona tím, že do ní malinko drbnou, tak poletí jinudy se zeží. No to je všechno moc hezký úspěch, ale za prvé, já nevím, proč šťoucháme do planet, když tady máme do starostí jako všude okolo. Teď ještě ruply ty plynovody v moři nebo co, tady válka, všude čurbes. A šťouchání do planet, my nevíme, jestli to někoho nenaštve. Bychom se nedivili za 2-3 dny na jednu. Co je? Jo, a za chvíli zase. No, budete šťouchat, my budeme šťouchat taky. Teďko, že prej vychýlej tu trajektory a že to je příprava na o obranu planety Země, aby na nás něco takhle nevlítlo, že prej už se to stalo a pak se začíná zase celý znova. No a už vidím, za 14 dní budou říkat, že trajektorie je překvapivě jiná, než vědci předpokládali. Za další 14 dní řeknou, že planeta se nepředpokladaně blíží k Zemi dokonce a tak dále a nakonec do nás drbnou a bude po všem. Já bych se snažil řešit to, co je tady, protože starat se ještě o vesmír, a teď, když nám ještě hoří plynovod v oceánu, začíná se mi toho zdát opravdu hodně.